Tak a takže čo se zda žlut, já vás vítám u další, tentokrát výjimečně jako offline reakce na Ticket to Greatness. Tohle to je čtvrtá část toho videa, který dělal Bronchi Animation pro Blizzardy, kde se revealují vždycky nové karty. A mělo by to být završení nějakého celého toho jako příběhu, který tady s náma začal, když se Hrginové kupovali tikety. Takže pojďme se na to podívat. A mě samotný otázka jako zajímá, co tam bude. Měla by tam být odhadná jedna poslední karta, kterou jsme ještě dneska v Lidlu jako nevěděli, takže jdeme na to. What a great match! But what hope does the princess have of winning? OK, je to Lenji. She's looking for an answer, looking for a way to stay alive! What a play! She's still dead though. To vypadá jako Hookta z Roguna fakce už teďko, jo? Pirátská Roguna overall. Remember, once this is over, we have our raffle drawing! Get your tickets ready! Valera, Valera! You cannot keep the shadow of death! Okay. Ta liška je perfektní teda zatím, jako se fakt podařila. Tak to je teda nová karta konečně. Masová hysterie. Takže to je prostě brawl akorát horší. No. That means it's time for the raffle. The winning number is 8353. That's incredible. And it looks like we have a winner. Head down to the field for your prize. Ten auto opět vyhrál. And the prize is. Okay. Dobře. Tak to vypadá, že to na nás čeká ještě nějaký poslední díl, asi pátý evidentně. Když ta název je Ticket to Greatness, tak by to asi dávalo smysl. Takže to mě zajímá teda, co tam uvidíme jako tu poslední kartu. No, když se podíváme na to video, tak tohle je teda opět úplně jako dokonale udělaná animace. Tohle to je prostě nějaký Talanji Priest, kdy ta princezna Talanji dělá to, že ona vyvolává všechny miniony na stůlu, který dnes začal ve vašem balíku, což tady tohle je Lyra, že jo, tohle to je ta korpsa, to je taková ta kitka, která dělá to, že se vám po čtyřech zahraných kartách vrátí zpátky na stůl. Tady tohle to byl asi Tyrantus a tohle to je Myra z Boomsday Projectu. To se mi jako fakt podařilo. Tady to je teda kapitánka Hooktask, to je ten pirátský šampion. Pak teda Valyra a Valida zahrala Blink Foxu a Blink Fox jí dala prýstí kartu a to je Mass Hysteria, která říká teda Force each minion to attack another random minion, takže to je prostě všechny miniony na stole zautočejí na na jinýho náhodného miniona, který je na stole. Zajímavý. Ta karta je teda horší brawl, protože když máte na stole řekněme jako tři miniony, tak to je, ještě počkejte, to taky vlastně funguje. Tak to možná může být i lepší brawl, protože když máte na stole třeba 10, 10, 5, 5 a 3, 3, tak oni prostě postupně se nějakým způsobem jako ty menuji zmlátí, takže to taky může být zajímavý tohleto. Tak tam se klidně může stát to, že ono vlastně na rozdíl od brawlu, tady se vyklíruje úplně celý board. Protože pokud je na stole třeba 1, 5, 5 a 2, 5, 5, tak oni se prostě rozmlátí navzájem a najednou jako je prázdný board. Tak tohle to je docela hodně slušný board clear a to by mohlo být velice dobře hratelný, tyjo. Tak to mě teda zajímá, jak se s tím jako ostatní prýsti poradí, protože tohle to by fakt mohlo být jako dobře playable. A jenom je otázka, kdy, protože doteďka vlastně má prýst pořád ještě Scream, že jo, který zamíchá ty miny do balíku, ale tohle to teda overall jaký skvělý, jako to se mi taky strašně líbí. Takže dámy a pánové, jaký na to máte názor, jak se vám líbí Mass Hysterie a co si myslíte, že vyhrál Troll. Napište do komentářů, já se to hrozně rád přečtu.
A my se uvidíme, doufám, že už snad tentokrát zítra. Díky moc, frajeři, a see ya.